Já jsem to trošku hrál dneska, jenom chviličku, ale moc času. Bohužel mi vyfoukli těsně před nosem tady ten poslední nezabraný ostrov větší. Už jsem byl tady kousek od něj a ona to tam kolonizovala, mrcha jedna. Takže jsme v plusu rozšířený, máme tady zajetou výrobu, co jsem teďka, co? Jo, máme artisany tady, tyhle ty už rozjetý. Doděláme jim tady silnice i, aby se neřeklo. Tak, a je, hoří někde. Jo, tady. Fuck. A ještě, že jsem tady postavil ty hasiče před chvilkou. Jedny a tady máme druhý. No, co je tohle nějaký? Ježišmarja, nějaký průvod, ne? Pomalu tady. Tady jsem postavil divadlo, tak tady máme divadlo, hezky. Tady máme stánek s novinama, tady nějaký lavičky a tady fontánku. A jo, takže tady to jede, tady to frčí, co se týče produkce ještě dál, co nám hapruje. A jo, a tady nám to dochází všechno, my nemáme prostě ocel. Že já jsem ale idiot. Jo, já jsem idiot, já jsem postavil znova to, co jsem postavil tady už. Já to mám třikrát. Ty vole, já jsem, ale, ok, dobrý. Jaj, potřebuji toto, ano, prosím. A jak v pohodě, mídlo dobrý, chmel dovážíme, dobrý, mouka špatný. I ty naše druhé ostrovy jsem trošku rozšířil. Lehoulince. A musím tady začít produkovat větší množství šnapsů a i hadry. Hele, hadry jdou dolů, sakryš. Tady jsme 75 v plusu, tady jsme na druhém ostrově 412 v plusu, ale tam je festival nebo karneval. 20 cihel mám. A může mi někdo vysvětlit, proč jsem sem vezl? Asi cesty. Máme už nějaký lodě, i jsem postavil, máme dvě fregaty, jednu jsem i prodal, takže to jsem potřeboval vykompenzovat peníze. A máme jednu tuhle tu velkou, Ship of the Line. Jo, no, mám nějaký předměty, které se hodí, jako radnice. Přijde, jaký je rozdíl mezi radnicí a unií, jako možná jiný předměty se tam dají dávat? A, tady, Town Hall. Tyhle Trade Union, Zoo. A to se vztahuje jako na co? Školy, kostely a kaple. Ha. No, dobrý. Co se týče nového světa, tak expedice jsme provedli. Jsme v novém světě. Máme dva ostrovy dokonce. První ostrov boom zabraný. Druhý ostrov boom zabraný. Říkám to snad ne, oni to všechno zabrali už dávno. Ne, nezabrali. Ještě to bylo něco volného. Máme tady vlnu, bavlnu teda. Banány, máme tady kakao, máme tady kukuřici a kávu. Jenže samozřejmě nám chybělo to nejzásadnější pro další postup a to je cukrová třtina, abychom mohli dělat rum. A tak jsem rychle tady vydal příkaz exekutivní k zabrání dalšího ostrova. A zde už máme cukrovou třtinu, takže je to zabraný, je tady něco málo, jenom vyrobený, postavený. Nevím, jestli tady chci stavět banány nebo něco, co je tohle za důl. Zlatý. A nebo to postavíme tady, pač tady nic není. Pravděpodobně tady bychom to mohli postavit. Dobrá, tak máme tady plantáž banánovou. Tady uděláme sklad a necháme to chvilku, ať se to produkuje. Oni chtějí ty lidi co? Ten rum, no, tak ten potřebuji dělat, ale můžu postoupit na další úroveň. Jak jsme na tom tady? Jsme tak akorát. A jsou nešťastný, ale to je ten problém. Máme nový milestone, můžeme dělat burritos. Obreros, vy mi budete dělat cihly. Tak, skladiště naproti. Dobrá, lidičky, máte všechno, co potřebujete. Supply 97% na trh. Vy počkejte, hospoda. Vy máte trh až tady. No tu Jezusko, to řeknu, ne? Ty. Obilí dobrý. Dobrý to bylo. Klobásy dobrý. Pipi. Železo jde dolů, protože máme vypnutý jeden důl, ne? Jop. Hold the machines. Break salva. Proč jsme najednou klesli o 300? Někomu něco chybí. Chleba chybí. Jajks, chleba chybí. Mouku máme, obilí máme, nemáme pekárny. Já už ji mám připravenou. Kde jsou ty lidi, co chtějí úkol? A, fotku, ok. Jasně.
Dělám, co můžu, ale nefotí to. Prostě foto... okej. Okay. Jo. Jaký zápasníci. To budou asi oni, co? To vypadá, že zápasej. Tím uděláme tady takovou stylovou fotku. Z lesíka. Jej. Sabin foto. Punch club. Epic. Počkej, co to bylo? Vrať to. Okamžitě to vrať. Co to bylo? Ironworks a Foundries. To musí myslet něco z tohohle, ne? Kde tady máme tu Unii? No jasně. To myslí všechno tohle. OK. Což je to tady teda děláme? Jo, banány, jenže oni to neprodukovali, protože to nebylo kam dovážet. Yikes. Takže se nic nezměnilo. Takže hodíme další tu. Další farmu tady hodíme. Aby jsme to krapánek urychlili. Tak, máme klipra. Good and ready. Tak, klipr. Chmel, já myslím, že budu muset rozhodně začít produkovat víc chmele, protože... To jsem plánoval, nebo to byla náhoda? To byla náhoda, předpokládám. Se to tam krásně vešlo. Myslím, že ryby nám tady docházejí, co? Asi to bude chtít dalšího rybáře. Bez pochyb. Takže tomu kliperu já musím zadat nějaký hadry asi, že? Jo. Dvážet hadry a tohle čistě nechat na plachty asi. Takže tohle. Naložte mi 15 oblečení. Naložte mi 20 oblečení. Všeho máme dost? Otázka je, kolik čeho vyrábíme. Víte, co by bylo dobrý, kdyby tady byly taky nějaký jako šipky ve stylu přibývá jako tendence, že jo, jaká je, jestli ubývá, přibývá. Dobrá, takže co dál chtějí ty lidičky? To je takový vždycky motor asi toho, co musíte dělat. Ten room, fakt, takže musíme do kolonii. Nic, tak se musíme zaměřit teďka na kolonie. Ne. Počkej, no to je ten z tý obchodní. Začíná mi štvát ta mrcha. Tohle vypadá nebezpečně, jsou tady tři lodě. Hůjte si. Hele, všechny lodě domů, sakra. No ale vy to doražte. Vy musíte domů hlavně. Já mám takový pocit, že nemám tu opravnu na ty lodě, co? Kde je opravná... Tohlensto, přesně tohle hledám. A to uděláme možná... Jo, vlastně ono se to dá dělat tady. Ježíš, mankte. To uděláme tady. Tak. To můj klipr. OK, a dost. Braňte, chraňte. Co jsme našli? Plachty a rum. Rum! To potřebuju. Máme rum. Můžeme dělat rum. OK. A potřebujeme na to... obyčejný farmáře. OK. Potřebujeme další plantáže. To je 30 vteřin. Dřevo to máme, to je v pohodě. A pak destilérku na rum. Výborně. Tak jo, tak uděláme další plantáž. Úplně přesně. Yes. Jo. Ty modely jsou strašně pěkný. Vůbec celkově to taky moc pěkný. Takový výhled tady na oceán a na piráty. Byl zde! Ne! Tak dělejte, sbírejte ty banány. Už jsou krásně zelený. Vše seberte. Šup, uní. Zoo udělat? Nevím, jestli máme na to už dělat zoo. Jak tady produkujeme oblečení? Absolutně tragicky. Takže musíme mít víc těch. I tady ve velkém městě se můžeme procházet a podívat se na festival, když se někdy načtou textury. Ura. No vidíte, jak se staráme o lidi. To je pro mě, víte, ta oslava, to je pro mě. Chvilku to vypadalo, že chodí s talířem a s flákotou masa na hlavě. A to je klobouk. Okay. Ježiš, paní.
withstood an attack. Hej. Počkej, máme tady nějak moc těch vozíčkářů, co mi nějak nelíbí. Se mi nějak nezdá. To je radnice? To je radnice. Pan policista. Škola. Nemáte se učit, parchanti? Mazejte zpátky. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktor? My name is Indigo Montoya. You killed my father. Prepare to die. Těžký to život guvernéra v kolonii. Celý to procházení se tady. Co? Aha, já jsem ti zničil nějakou loď. Celý to procházení mi tady zabírá celý den. Vy nemáte sklad samozřejmě, že? Okay. Ha, frigata. Všichni vyrazili na pomoc. Ups. Teďka si říká, to jsem trošku přehnal. Já nemám děla. Proč nemám děla? Proč nemáme... Zase se bojuje? Nebo co tady zase se probíhá? Proč je tady dramatická hudba? Tady děláme děla. Proč neděláme? Proč děláme pomalu děla? Máme tu ocel? Ne, máme. Oh, George Smith a Bente mají alianci. Já jsem se chtěl zeptat na tu diplomaci. S tebou mám neútočení a dobrý vztahy. Šance na úspěch, nula. Téměř nemožné. Tak, tolik k obchodním dohodám. Asi tu nemocnici stejně bude muset postavit, pač oni to potřebují, že jo, k boji proti těm nemocem, takže se může vypuknout nějaká nemoc. Ale postavíme jednu tady a pak postavíme druhou někde tady třeba. Další pivovar, prosím. Děkuji. Pierre. To je Pierre. Pierre má nové kolo. Co to je? Competitors are now at war. Oh, nám chybí v kolonii ty klobásy. 50% spoura, to nemůžeme dopustit. Propagandu, no jasně. Stojí 40, něco levného. Tady, plus peníze, to potřebujeme. Tak, ok. Publish. Ty klobásy, oni chtějí klobásy vlastně v té kolonii, že jo? Uděláme to úplně jednoduše. Otevřeme si obchodní cestu. Naložte... tohle tolik nepotřebujou. 3 klobásy. Tady, ale prosím pěkně, můžeme dělat... Tady máme ty kožišiny. Takže, když už jsme tady. Potřebujeme na to co? Jo, to potřebujeme z kolonii dovážet. Oh. A dělat ty plátna. OK, tak to musíme zrozjet tam teda, ale... Takže... Tohle... Jo, to je velký jako obilná farma. Vy už dorážíte, nebo... Už vezeme hlu... Hehe, rum. Ale kolem toho kostela nechceme mít žádnou cházku, tak vás tady vylepšíme. Na lepšo lidi. Vylepšo lidi. Jak jsme na tom s tím pívem? Ty vole, pivo je tragický normálně. Pivo jde do háje úplně. To mi neříkej, že bude muset udělat další pivovar. To mi neříkej, že se sem ne... další fregata, výborně, můžeme postavit? Nemůžeme, co nám chybí? Jedno dělo. Jak to, že jsme jenom v plus 1000 peněz? Oni chtějí ty klobásky. To ještě neveze ta loď, nebo?
Že jsem to nepotvrdil předtím. Rum je na tom dobře, tyjo. Rum, no, budu muset dovážet rum i tady. A jak jsme na tom tady s ostatníma věcma? Ostatní věci asi dobrý. Tohle začínáme dělat a tohle děláme už. OK, super. Je mi tady chybí obréros. Uděláš někdy nějakou expedici, či založíš zoo? Ne, nikdy. Dobrá, tak můžeme založit zoo asi. Tak. Počkej, to by bylo možná lepší to prvé plánovat asi. Počkej, a nepotřebuju já tam stavět nějaký cesty? To rovnou můžu hrát Planet Zoo. Počkej, ale tak já tam můžu použít tohle, ale v tom případě ne. Aha, to nejde, protože to není zoo. To byl zase nápad. Kdo měl za nápad stavět tu zoo? Koho mám zabanovat? Tak, máme zoo. Spokojený? Hurá. No, vidíte to, že se to hezky tady zkrášluje. Zoo jak v Planet Zoo pomalu, to je podobný pavilon, bych tady udělal taky v Planet Zoo, takový hezký. Máme tygříky tady. Zácný. Rare. Golden rare. A máme tady běžný želvy. Golden legendary. Asi je na čase postavit pár dalších vidláků. A pár dalších dělníků asi upgradeovat. A co já jsem to, jak jsem to? Já jsem tam dával nějaký ty lavičky, že jo? A dával jsem pak tohle, tak a tak. Jo, jenže oni musí taky někudy chodit dovnitř, že asi. Tak. Jej! You gained an influence bonus. Vypadá to, že se tady hezky zabydlujeme. Univerzita, to je pěkné. Krásný.